Již mý předřečníci hovořili o počtech žáků s odlišným mateřským jazykem, který máme v našich školách. Jenom kratičce se k tomu vrátím. V podstatě toto je stav za už poslední školní rok 23-24. My už máme poslední data, takže už víme, že v mateřských školách se ten stav v podstatě nezměnil. Zůstáváme kolem těch 5% a víceméně ten stav je tedy, jako dá se říct, asi stabilizovaný. V některých regionech ale konstatujeme, že se kumuluje více dimenzí znevýhodnění, což je samozřejmě pro ty mateřské školy velmi problematické, protože kombinace dětí ze sociokulturně znevýhodněného prostředí, tedy s nízkým SES například, a zároveň děti cizinců nebo děti s odlišným mateřským jazykem, které je obtížné integrovat do té výuky, to opravdu je nadále velký problém pro ty mateřské školy. Bylo to tu zmíněné, nejvyšší podíl samozřejmě má stále Praha kolem 15%, Karlovarský, Plzeňský kraj kolem 7%, nejméně je to ve Zlínském, Olomouckém kraji. Pokud se podíváme na situaci základních a středních škol, u základních škol víceméně za loňský rok nastal malinký pokles, ale v podstatě se pohybujeme stále kolem těch 7%. Je to samozřejmě tím, že někteří žáci se přelili takzvaně na střední školy. Takže u těch středních škol víceméně v loňském roce už jako nastal znatelný problém, protože se jednalo o více než 21 000 žáků a některé střední školy, pokud se jim kumulovali žáci ve výuce, tak zaznamenali už jako větší problémy udržet tu výuku, než když měli třídy o menším počtu cizinců. Vyplynulo to vlastně z našeho šetření, které jsme pak, jehož zjištění jsme prezentovali ve zprávě integrace a vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem. My jsme se v té zprávě nebo v tom zjišťování v rámci toho školního roku 2022-2023 zaměřovali na v podstatě počty žáků, na koordinaci problematiky, na nějakou vnější spolupráci, jakým způsobem je vyučovaný nebo jakým způsobem je vyučovaná čeština jako druhý jazyk a jaké jsou další způsoby podpory, co škola zvládá, nezvládá, jaké má sama potřeby a podobně. Ta zpráva, myslím, celkově jako ukázala na problémy, které ve výuce nastaly. Nicméně já musím souhlasit s paní náměstkyní Běťákovou, která zkonstatovala, že školy odvedly obrovský kus práce. Myslím, že v každém případě to platí a i Česká školní inspekce vnímá obrovský posun škol v této oblasti. Já mám připravená některá zjištění z té zprávy, ale nechtěla jsem to tady úplně rozebírat, protože myslím, že každý tu zprávu může nalistovat. Tady dole na slajdu jsem uvedla odkaz, je teda veřejně dostupná na webových stránkách. Takže jenom velmi krátce k těm zjištěním. V podstatě se tam jako zkoumaly, samozřejmě se zkoumala kvalita a víceméně ta kvalita nebo ta výuka byla ovlivněna s rostoucím podílem žáků s odlišným mateřským jazykem. Z těch závažnějších zjištění v podstatě to byl nesystémový přístup k výuce žáků s odlišným mateřským jazykem, kumulování rolí, kdy koordinátorem té výuky byl člen vedení školy, což samozřejmě je jako velké množství práce, které případně teda potom bylo obtížné všechno zvládnout. Dotazovali jsme se na výuku
českého jazyka jako druhého jazyka, kde v podstatě vyplynulo, že ve třetině základních škol tu výuku neprováděl žádný aprobovaný vyučující, což samozřejmě ale není úplně problém školy, je to víc problém systému než, a nedostatku takových učitelů, spíš než to, že by jsme to opravdu mohli přičítat školám. Zároveň v tom nastavení výuky, které v té době bylo, když to byly asi 1 nebo 2 hodiny týdně, v době mimo rozvrh, možnosti škol kontrolovat nebo hodnotit pokrok žáků byly velmi omezené, takže tam samozřejmě tohleto se taky projevilo. Z dalších znaků, ale pozitivních, bych ráda zmínila, že jsme zaznamenali posílení znaků individualizace v hospitovaných hodinách, což samozřejmě i ta snaha a soustředění se na zapojení žáků s odlišným mateřským jazykem, to je bezesporu prostě pozitivní posun, nebo pozitivní znak kvalitní výuky, který jsem tady chtěla zmínit. Jako bylo to hmatatelné, nebo bylo to pozorovatelné při těch hospitacích. Samozřejmě, že ta výuka byla ovlivněna i třeba organizačně, pokud tam byl větší podíl žáků s odlišným mateřským jazykem ve třídách, musela ta organizace výuky proběhnout jinak. Taky byla to jedna z věcí, kterou jsme zaznamenali a v podstatě, která místy měla pozitivní vliv na průběh té výuky. Školy řešily absenci, vyšší absenci ukrajinských žáků, která zase nemusela být úplně na straně těch žáků a jejich rodin, ale mohlo to být i způsobené tím, že někteří žáci absolvovali online výuku zpět na Ukrajinu, takže vlastně v té době, kdy měli výuku v rámci své ukrajinské školy, nemohli prostě zvládnout dvě věci najednou, takže opět to byla věc, která byla mimo dosah vlastně škol. Co bylo pozitivní, v podstatě jsme zkonstatovali, že vztahy žáků s odlišným mateřským jazykem, s ostatními žáky jsou na dobré úrovni, což bylo pozitivní. A pak vlastně i komunikace mezi školou a zákonnými zástupci se dařila v podstatě na stejné úrovni, jako by to byla komunikace s běžnými rodinami, které hovoří česky, takže to bylo určitě další z těch pozitivních zjištění. Chtěla jsem ještě říct, že vlastně některá z těch doporučení, která jsme zveřejnili v té tematické zprávě, směřovala na systém, neboli na MŠMT. A podle toho, co vlastně i dneska už tady zaznělo, je zřejmé, že některé změny, které i třeba jsme navrhovali, tak už proběhly, ta výuka vlastně od 1. září má šanci na nové nastavení a ty podmínky se lehce upravily. Doufejme tedy, že ve prospěch žáků. Rolí České školní inspekce tedy samozřejmě nadále bude hodnotit, jakým způsobem se výuka ve školách daří. A tím, že samozřejmě třídy pro jazykovou přípravu patří do formálního vzdělávání, prostě jsou součástí výuky, tak samozřejmě patří i do rozsahu činnosti České školní inspekce, takže vlastně i k ním budeme adekvátně přistupovat a zjišťovat dodržování legislativy a nastavení výuky a to, jak školy zvládají tu výuku realizovat. V každém případě, budu to tam ještě mít na dalším slajdu, funguje samozřejmě naše metodická podpora přes helpdesk, takže vlastně školy přes ten náš inspis se mohou i na Českou školní inspekci obracet s dotazy. Pokud by byl nějaký cílený dotaz, který by směřoval přímo k nám, tak určitě je to možné. Tady jenom jsem chtěla připomenout vlastně roli kognitivní aktivizace žáků, která samozřejmě ale je obtížná, pokud žáci nehovoří nebo neznají jazyk výuky, takže samozřejmě tam ta výuka pro učitele je samozřejmě o to náročnější.
Nicméně je potřeba se na to soustředit, je potřeba se na to připravit a dobře plánovat. V podstatě pokud učitel má rozmyšleno, jakým způsobem bude hodnotit žákův pokrok, co žákovi pomůže při učení, co potřebuje před hodinou, v průběhu hodiny nebo po hodině, jak žák zjistí, že dělá pokroky, jakým způsobem vlastně lze pro něj třeba vizualizovat jeho pokrok, aby ta jeho motivace postupovat dál byla sycena. Jsou to všechno kroky, které učitel musí mít rozmyšlené a které jsou nicméně ale zásadní. Takže na to jsem chtěla tady vlastně upozornit, že v podstatě bylo to i jedno z těch zjištění, které jsme učinili v rámci výroční zprávy. Tohle to nebylo zjištění vlastně z té zprávy integrace cizinců, ale v podstatě to bylo obecné zjištění k výroční zprávě, že v podstatě ve vyšší míře bylo toto hodnocení, vlastně kvalita zpětné vazby a hodnocení pokroku žáků, bylo zaznamenáno v předmětech s nejvyšší časovou dotací, což teda pravděpodobně bude čeština matematika, a nebo v předmětech, pro jejichž výuku je nutné dodržet určený počet žáků, to znamená ve skupinách pro cizí jazyk. A naopak v nejnižší míře to bylo v předmětech přírodovědných a společenskovědních. Velmi pravděpodobně v tom hraje právě roli ta jazyková opora. Nicméně i učitelé nejazykových předmětů prostě potřebují hlídat vlastně to, jaký jazyk ve své výuce použijí, zda žáci rozumí, jestli se jim dostává zpětné vazby a všechny další okolnosti v podstatě, které směřují k tomu, aby se žák posouval. Další tematické zprávy, kterou jsme realizovali v roce 2023-2024, vyplynulo, že vlastně u škol, které vykázaly výrazný posun pozitivním směrem, hrálo roli několik znaků, které ale úplně vlastně jako prolínají se samozřejmě atmosférou školy a celým vzděláváním, ale nejsou primárně založené v hodinách nebo ve třídách, nebo nemusí to být jenom ve třídách a v rámci běžné výuky. Je to vzájemná důvěra mezi žáky a učiteli, zájem o žáky ve výuce i mimo ní, vlastně péče o tu psychosociální stránku žáků a její vzdělávání. V podstatě jakákoliv další funkční komunikace uvnitř pedagogického sboru, kdy je opravdu potřeba ten učitelský kolektiv semknout a podpořit spolupráci, aby docházelo ke sdílením důležitých informací o žácích a o všech dalších situacích, které jsou pro tu školu stěžejní a důležité. Průběžné posilování kompetencí učitelů. Učitelé absolvovali mnoho školení a vzdělávají se, ale je potřeba stále se dál soustředit na řízení třídy, projevy chování žáků, pedagogické přístupy a formy hodnocení, aby opravdu všichni žáci, všichni učitelé celého kolektivu tyto kompetence měli. Samozřejmě stanovení a respektování pravidel, to bylo jedno z vlastně ze stěžejních zjištění, protože školy, kde tato pravidla jsou nastavená a respektovaná, tak tam v podstatě ta situace se zpřehledňuje pro všechny účastníky a je to jistě znak, který teda vede k pozitivnímu posunu. Co jsme dál zjistili, je v podstatě to, že
nebo dlouho už se o tom hovoří, že vedení školy vlastně už se propojené s kvalitou školy a to, jestli, nebo to, jak silné je vedení školy, ovlivňuje celý vzdělávací proces. Tady tedy jenom krátké připomenutí, že v podstatě 30% u základních škol vykazuje v podstatě situaci vyžadující zlepšení anebo přímo situaci nevyhovující. Ta procenta jsou o něco nižší u středních škol, ale v podstatě i tak je to třeba skoro čtvrtina škol, u které vedení škol musí na sobě zapracovat. Jeden z dalších momentů, které jsem chtěla připomenout, je vlastně identifikace vzdělávání, respektive identifikace nadaných žáků a mimořádně nadaných. V našich školách s tím máme problém i u žáků, kteří hovoří česky a jsou to čeští žáci s českým občanstvím a s českým jazykem, ale týká se to i z žáků s odlišným mateřským jazykem, což je samozřejmě o to problematičtější, že to nadání nemusí být úplně zřejmé. Na první pohled může být vázáno na porozumění a komunikaci obou straně, samozřejmě jak na straně žáka, tak na straně učitele, ale je opravdu potřeba to hlídat, protože to samozřejmě může být velmi významný motivační prvek pro žáka, může to být i třeba nediagnostikované nadání, může být vlastně klíčem k žákovu neúspěchu. Takže je opravdu na místě se i těmito stránkami jako okrajovými, řekněme, zabývat. Ohledně vztahu dětí a žáků, už jsem o tom hovořila krátce na začátku. V podstatě toto je z vyjádření škol, kdy 2/3 základních škol tyto dva aspekty vzdělávání, to znamená pozitivní vztahy mezi žáky a překonávání jazykové bariéry, tyto dva aspekty vlastně se projevily jako nejzávažnější a je tady i pro nás a pro systém důležité toto vnímat a zejména toto dál pěstovat, protože určitě souhlasíme, že celkové naladění škol a pozitivní vztahy ve škole a i ta samotná situace, když žáci se těší do školy, tak jsou strašně důležité momenty, které určitě ve školách potřebujeme podporovat. K inspekční činnosti samozřejmě ta probíhá naprosto standardizovaně. Chtěla jsem připomenout kritéria hodnocení, což je veřejný dokument, a formuláře pro inspekční činnost, což je tedy interní dokument. Nicméně chtěla jsem to tady zmínit, že opravdu ta naše činnost probíhá naprosto standardně a jsou k ní zpracované podklady a postupy. To znamená, že jakékoliv vlastně zjišťování, které proběhne, tak opravdu prostě bude směřovat k plnění legislativy a k plnění těch dalších i metodických pokynů a dalších materiálů, které případně byly vydané, zejména tedy ze strany Ministerstva školství, případně jiných organizací státní správy. O metodické podpoře ČŠI už jsem hovořila. Určitě je možné naši podporu využít. A protože jsem zároveň zástupce České republiky v Evropském centru pro moderní jazyky ve Štýrském Hradci při Radě Evropy, chtěla jsem připomenout, že podklady, které vlastně jsou nabízeny v českém jazyce a ze strany jako České republiky, nejsou jediné. Rada Evropy nabízí školení a materiály podpůrné pro výuku nebo pro nastavení výuky ve školách formou vlastně dedikovaných webových stránek. Jednou z nich je podpora vícejazyčných tříd nebo mnohojazyčných tříd.
Tady jsem zapojila nebo připojila odkaz. V dolní části je přímo link na tuto stránku. V té části horní je to zvýrazněné v té elipse vlastně moduly a další podklady. Tam vlastně školy mohou najít případné materiály, které by mohly podpořit jejich přístup k tomu, kdy mají ve školách a ve třídách vlastně mix různých jazyků, jak se s tím vypořádat, jak se s tím poradit, jak nechat zaznít jazyky, které si žáci nesou ze svých prostředí do školy a že to nevadí, pokud si mluví po svém, pokud samozřejmě jsou schopni sledovat výuku, tak ale i ta jejich vlastní reflexe v tom vlastním jazyce je důležitá a případně jejich sdílení, pokud je tam žáků víc a sdílí si mezi sebou ve svém vlastním jazyce to, co právě slyšeli nebo se naučili, že to není úplně není to situace, která by byla problematická, bylo potřeba jí nějakým způsobem třeba omezovat nebo něco podobného. Ještě jsem chtěla zmínit poslední věc. V listopadu 2024, to znamená za necelé 2 měsíce, proběhne jedno z dalších školení, které nabízí ACML a o které jsme požádali jako Česká republika. Je to v podstatě cesta škol pro podporu jazyka výuky. Toto školení bude zaměřené celkem úzce na inspektory České školní inspekce a pracovníky NPI, kteří zatím byli zapojeni v projektu Kompas. Někteří z vás možná o projektu Kompas slyšeli, což byl pilotní projekt, a nebo teď už je to projekt na podporu vedení škol. Nicméně toto školení vlastně jim, řeknu, dodá další podklady, další informace k tomu, aby byli do budoucna schopni i školám zprostředkovat materiály, které lze k tomu využít. Tady zrovna tohleto školení v podstatě je samostatný sebehodnotící nástroj, který když škola vyplní, vlastně dostane takový jako okamžitý snímek o tom, jakým způsobem přistupuje jednak k jazykům žáků a jednak jakým způsobem má ošetřenou situaci ohledně vyučovacího jazyka. Takže tam případně po uplynutí konce nebo po uplynutí listopadu budeme schopni i dál a do detailu zprostředkovat informace o tomto materiálu. Takže zase je to další moment, kdy případně, kdyby někoho zajímalo, můžete se na nás obracet. Tak a tím já jsem vyčerpala všechno, co jsem asi chtěla říct. Moc krát děkuju.